Hele, a... Jako stává se ti, že nemáš co malovat? Jo, stává. Ale právě vždycky to zkouším nějak zlomit těma skicama, no. Jo. Že vždycky tě něco napadne, nebo když někam jedeš, jako třeba mimo město, tak tam je spoustu podnětů nových. A ty věci ti sami začnou líst do hlavy, no. A ty někdy to děláme z fotek, no. Že... Ale teďka bych chtěl prostě se trošku u těch fotek osvobodit. A dělat to víc si svoje vlastní kompozice, jako úplně. A cíleně jako hledáš třeba černobílý fotky, nebo to je jedno? Ne, třeba si, já si třeba vyfotím něco barevně a pak to, jo. Pak to dám, v iPhoneu si to dám. Jasně. Prostě nějaký skicák je ten iPhone, ty vole. Jo? Jo, jako, když mě něco zaujme, tak to si vyfotím. Pojďme si z toho hlasu. A tohle je abstrakce? No, to bude nějaký kus, nějaký tvary, který mi napadá, jo. Jako třeba tady vidíte, tak bych chtěl jako na to nějak navázat, no. Takový triptych, říká se tomu triptych. Jo. Takže tam bude taky labuť, nebo co? Něco, no, nějaký prostě, něco absurdního bych tam chtěl dát. Nějakou, nevím. Ale to, ta labuť jako, ta mě baví, no. V kombinaci s tímhle tím bolem šílenství, no. Já jsem si řekl, že prostě se u toho budu fakt bavit, ty vole, ty věcí. Jako je to pro mě zase novej takovej, novej přístup, no. Předtím jsem fakt, pro mě bylo to vodítko, ta fotka třeba, nebo ta. Ale teďka mi baví si to skicovat. Jo. Uhlem třeba, nebo to, úplně jednoduše. Vlastně jako na té škole jsi končil tu diplomkou zelenou, že jo? No. A kdy přišla tady ta jako vlastně dost zásadní jako změna? A já jsem ještě před tou zelenou dělal černobílý. Aha, černobílý věc. Okay. Ta zelená to spíš, to byl takový odskok jako do zelený, ale pak jsem se zase vrátil k té černobílý. A tu černobílou jsi dělal ještě jako na AVU nebo to bylo ještě? Tu jsem dělal i na akademii, no. Černobílý věc, protože vlastně já jsem studoval kresbu. A ta černá a bílá v té kresbě. Já jsem v podstatě jako maloval, v tom ateliéru maloval, no. Já jsem moc nakreslil a paní profesorka Svobodová mě jako nechala. Ale hlavně ta černá a bílá v té kresbě má k tomu hodně blízko. No. Takže tak. Má vlastně jako smysl dělat na hyperrealismus? Má. Pro toho malíře asi jo. Tak ono to je prostě, ten hyperrealismus je hrozně o čase, který strávíš na tom obrazu. Oni jsou schopni ten obraz malovat třeba jako 3 měsíce. Což... A jak to dlouho kreslíš? Jak co? Jako, když dělám něco jako pro něco jako konkrétního, tak to dělám dlouho. Že to... Třeba ty golfisty jsem dělal 3 týdny, podle mě. Jo. No, než to tam jako, než tam dostaneš ty gradienty, nebo no, ty musíš to trošku přemalovat. A ty volnější věci, no, nevím, co tam dělá. No. A jak bys charakterizoval tu svoji tvorbu? Nevím, taky jako expresivní malíř jsem, podle mě. Pouštíš ven všechno, co uděláš? Ne. Něco jsem mi vyhodil do popelnice, no. Jsem z toho nebyl jako... Já. A stál si to často, nebo že to je... Už míň. Už v tom jako, už to mám větší jistotu, takže... Takže už míň, ale dřív to bylo rozběžný. Jako, to je... Dřív to bylo v podstatě docela normální. Každý třetí vyšel, rozumíš? No a jaký máš osobák? Co? Délky obrazu. Mně to je jakoby jedno, jak to... Ale spíš, jestli si byl na něčem zasekli třeba rok, víš, nebo jestli... No, to... spíš třeba udělám obraz, pak ho otočím, protože jsem s ním nespokojený. A třeba za půl roku ho otočím zpátky a zjistím, že nebyl tak špatný. Tak na něm ještě zkusím něco jako dodělat a nakonec zjistím, že je to dobrý obraz.
Jo, takže někdy je dobrý to otočit, úplně se na to úplně zapomenout a pak se k tomu zase vrátit. A tak no. A myslíš, že musí být umělec ve studiu, ne? Nemusí. Myslím, že to dobu. Jako, pokud člověk chce malovat, tak se mu jako brání, že jo. Ale já jsem asi tu školu nějakým způsobem potřeboval. Jo. No, máš pocit, že ta škola byla jako fakt něčemu? Jo, určitě. Pro mě teda osobně určitě. Protože jsem potkal ty lidi, ty spolužáky, prostě od kterých jsme se předávali, se kterými jsme se předávali zkušenosti, jak se napnout, jak se dá napnout plátno a prostě taky ty praktické věci, co by člověk asi sám jako to a určitě, pro mě určitě jo, pro mě to byla dobrá škola, velmi dobrá škola. Já jsem to akádu bral prostě jako školu, jakože prostě, že jako prostě věci můžu jako zkoušet. Mm-hmm. Já, když jsem jako vylézt, tak už bys to neměl tak jako zkoušet, jako, už bys měl trošku jako vědět, ale samozřejmě prostě to je. Máme jistý tam v galerii? Tak když ho tam ta galerie chce, tak... No, ale tak počkej, pojď nám říct něco o sociálních sítích, ale... Jo. Mě totiž zajímá, jak se proměňuje ten business tím uměním. Business? No ne, protože jako to je fakt nová věc, ne? To je jako... No určitě, jako je prostě pro toho malíře. No. Tahle ta platforma nebo tenhle ten je dobrá věc, protože většinou jsi jako zalezlej, že jo, někde. A dřív jsi to musel prostě to portfolio vytisknout. Mm-hmm. Jako opravdu jako, ale to mělo taky svoje kouzlo, že jsi někam, já jsem to nikdy neudělal, protože jsem tu byl jako mladý, že jo. Ale vím, že to lidi dělali, že chodili normálně jako s vytisknutým portfoliem do galerii a nabízeli. Yeah. Jako to. A takhle prostě máš než čudlík a viděj to. Je možný to prostě sdílet s celým světem. Jako v té malířské scéně bych řekl, že to funguje, no, určitě. Že jako malíř je většinou dost introvertní, no. Nebo jsi prostě, jako nechodíš nikam, ty vole, to. A tady, jako ten Instaček je pohodlnej, bych řekl docela v tom. Jako zmášneš čudlík a sdílíš tam obrázka jako v minutě, to prostě vidí spousta lidí, potenciálních galeristů třeba, nebo nevím. No třeba, když mi někdo řekne, namaluj mi jako nějaký kamarád třeba, jestli bych mu namaloval děti, tak to jako klidně udělám, protože mám vztah k tomu člověku, mám ho třeba rád, tak mu rád namaluju obraz. To jako nemám s tím vůbec problém. To je super. Jakože bych byl takhle jako radikálně, to ne, jako když prostě kamarád se zeptá, ale namaluješ mi děti, tak to si udělám, tyhle. A ty jsi teda spíš tady na ty velkoformátový, viď? Jo, nebo ví, jo, se člověk u toho zadřepuje. Jo, on je to takový fyzický ikon, jo. Prostě. No to je krásný, co jsem tady vytvořil. Víš sál? No, já takový, já mám rád nohy, vole, z nějakého důvodu, já nevím proč, tyhle. Dělám jako nohy. Hodně rád dělám nohy, prostě. Líbí se mi ten tvar, ty nohy, ta funkce toho, že to jako chodí, to neuvěřitelný. No, že to bude nějaká noha. Jak probíhá to, jak probíhá, když prodáš něco na Instači? Napíše, domluvíme se. Přijde do ateléru, předám dílo. No to mi řekně, ty jsou, že kupujou tebe Češi? Jo, jako... Jako jestli fakt přejdou vyzvednou prostě. Jo, normálně přejdou vyzvednou. Jo, já myslím, že tam... Ale cizinci, no. Ale stejně si pro ně přijedu. Jedny si pro to přijel jednou, no. Jo. Jinak jsem to posílal přes různý ty firmy, no. Jo. Jsem to poslal. Ale jedny si opravdu přijeli jako pro obraz. Protože samozřejmě jako obraz musíš vidět naživo, než asi, že ta fotka jako nestačí, jo. No, jasně. Prostě ten obraz jako chápe vyská věc. Jo, takže prostě přejedou, domluvíme se. A když koupí jednou, nakupujou pak už jako časy? Jo, většinou se to stane, jo. Že třeba nejvíc koupí menší věc. Jasně. Pak
No možná nám řekni něco o tom Německu, ale. No. Jak to vlastně funguje? No, samozřejmě větší trh, že jo? Jo, jako ta malba v Německu hodně sledovaná. Řekl bych, že víc než v Čechách. Mnohem. Mnohem. No násobně, vole. Oni jsou pak jako úplně maniakci, vole. Co budeš mít teď na této výstavě? No, rád bych tam měl tyhle ty poloabstraktní věci, co tady vidíte, a plus ještě s nějakýma jako realističtějšíma